Dobrý den, vítáme vás u 43. vydání zpravodajství Kotva regionu k 18. listopadu 2021. Každá naše hodina vysílání začíná v každou celou hodinu. Zpravodajské příspěvky na TV Kotva KA na našem webu a Facebooku uvidíte kdykoliv. Ve druhé hodině uvádíme střihový záznam koncertu Provážku v základní umělecké škole. Ve třetí hodině uvádíme reportáž z tišního veletrhu v Havlíčkově Brodě z Tišnovské burzy minerálů z koncertu kapely Zkusme to ve Viva Music Clubu Hello na Jungmance kuřimské četnické stanice s kuřimskou diviznou. Ve čtvrté hodině reprízujeme sportovní informace ze stolního tenisu, přehledy podzimních fotbalových výsledků FC Čebín, AC Lelekovice, FC Vyvrdská Bytýška, ASK Lipůvka, SK Moravské Knínice a SK Drásov. Informace o cyklistickém trojboji dětí a mládeže Špalcyklov. Informace o házené starších žákyň SK Kuřim. Jim pomáháme se dorientovat k té pomoci, na co mají nárok.
jak tu nemoc zvládat prakticky. Nabízíme vyšetření paměti pro lidi, třeba 60+. Chodí za mnou i mladší ročníky, takže kdybyste se někdo chtěli stavit s tím, že máte horší paměť a nevíte, jestli je v pořádku nebo je to případ, že je to tak se potom takový lidi obrací na mě. Nabízíme čaj opáté, což je setkávání pečujících, kteří se starají o lidi s demencí, takže je to taková své pomocná skupina a tam se zájemně poskytují pomoc, podporu, zájemné takové ty zkušenosti z praxe a lidi se tam rádi vrací. Nabízíme konzultace a přednáškovou a takovou jako osvětovou činnost. Veškeré aktivity děláme zdarma, takže jsem vděčná, že existuje i tento koncept provážku, který nám pomáhá i nějak finančně. Z výtěžku, který tady bývá dobrovolný, ten příspěvek. Co bych řekla, mám okno? Já jenom dodám, že letos my jsme se podívali do kalendáře nebo do naší kroniky a zjistili jsme, že tento koncert už pořádáme po 20., což je moc hezké. A proto jsem vám rodičům chtěla poděkovat opravdu za všechny příspěvky, které nám poskytuje a poskytujete v minulosti nebo dneska. Protože, tak jak vám řekla paní Čenky Říková, je to vždycky pro dobrou věc. Takže moc krát děkujeme a myslím si, že nejenom ty finanční příspěvky, ale i ta osvěta je ohromně důležitá, jestli to tak vnímám správně. A já moc děkuju paní Žvíkovce, že do toho šla i letos, tady do toho koncertu. Děkuju strašně moc dětem. Každý rok nebo loni se to vynechalo a jinak každý rok jsou to úžasné a moc se vždycky těším, když tady můžu být. A moc děkuju taky pedagogickému sboru, který to nacvičil všechno a všem tady. Děkujeme taky za pozvání. Přes nás rodiče, prarodiče
a vlastně celou skupinu lidí okolo nás, především a to hlavně rodinu. Mě teďka tak napadala taková jednoduchá paralela, když jsem přemýšlel vlastně o tom poslání, které Alzheimerovská společnost má a poslání nás pedagogů, rodičů a tak dále, tak těch podobností je strašně moc. Je to třeba ta spojitost, spolupráce, bez které bychom se neobešli. Bez které bychom se neobešli v těch jednotlivých komunitách, v rodinách a na tom je vlastně postaven celý ten princip. Pomoc potřebným, ale zároveň pomoc těm dětem, kdy se vzdělávají, třeba když hrají na ten hudební nástroj, potřebují pomoc učitele, rodiče, kamaráda. A ta podpora, ta neuvěřitelná podpora, která jde ze všech stran, nás motivuje. A já jsem moc rád, že dnes máme možnost oslavit dnešní večer jak hudbou, uměním, znamená skladbami, které byly napsány v nejrůznějších životních situacích a interpretovány na nejrůznějších příležitostech a zároveň oslavit to, co se má oslavit. A to je ta každodenní velmi potřebná práce. Já si toho moc cením, jsem rád, že i letos, jak už bylo řečeno, než po 20. můžeme tady oslavit společně tady tyto krásné chvíle. Já bych byl velmi rád, aby tento koncert byl takovou oázou klidu, kterého se nám tolik dostává, které jsme od rána do večera pořád nějaký starostech, řešíme každodenní rutinu. Zkusme teď na chvíličku si odpočinout, zbavit se stresu a v klidu poslouchat, vnímat tu krásu kolem sebe. Já jsem si uvědomil teďka párkrát, když jsem šel i se svými malými dětmi, třeba po Brně, centrem města, jaká krásná architektura je kolem nás. Ale jak často si toho člověk všimne. Jak krásný je podzim, když kvetou, když padá listí, jsou nejrůznější barvy. Jak často si toho všimneme. A možná, kdybychom si těchto věcí všímali, možná bude něco lépe, možná nám bude příjemněji a možná si řekneme, že takovéto malé radosti nám ten každodenní život zpestří a vykouzlí nám úsměv na tváři. Já jsem rád, že můžu teď na pódium pozvat Patrika Prachára, který nám zahraje na klarinet od arménského hudebního skladatele Arama Khachaturyana Pomalo nehodí. Já vám přeji krásný